Čau, já jsem Arkan a vítám vás na našem kanále Arkan a Jakub. Dneska točím video já, protože kámoš nemohl, takže tu zastupuju. Teda nezastupuju, je to můj kanál i jeho, ale prostě neměl čas, tak jsem šel já. Takže budeme hrát hru Warface, jsme na misi Breakdown, snad jsem to vyslovil správně, a my se budeme muset dostat tam k té červené značce, tam to odpálíme a pak už nevím co. Budeme hrát za medika, za toho mi to jde nejlíp teda, takový support vždycky. No a musíme se dostat takhle tomu. Ovšem, tady to nám hodně překáží tudy, takže zkusíme zavít. Dáme si pistol game. Tu ne, ty, no tak. Právě ty obrněnci, ty jsou špatný. Tak a teď, aby mi někdo zvednul. Zvedni mi. No, děkuju. Ten páchat, mi chtěl... Ach jo. My si fakt pomáháme, to je tým. Stůj ty idiote. Hýru životičko, to je moje. Super, byla. Mi znaj. To fakt kreténi. Jdem? Jo, budeme říct pistol, tak jdeme. Takže půjdeme nahoru. A musíme to nějak přijít, jenže já nevím kudy teď. Asi, jo, tady přepadne ten parcha. Takže to uděláme takhle pěkně. 3 killy máme. A jsme poslední, ty jo, to je něco. Jo, pistolku používám o to, ve 77 byla ve slevě a prostě si mi líbí ten tvar, jak to udělali. A brokovnici mám Richmond 870 CV. Tak prostě budeme to míchat. A zkusíme jenom tu pistolku. Co máme za misi? Takže musíme dát 2 headky při slide killu. Slide kill. Druhý slide kill. Třetí slide kill. Čtvrtý slide kill. Oh, super. 3600 bodů jsme získali, to je úplně něco pěkného. Takže teď jsme první jenom díky slide kill, no to je krásné. No, tak to jsme dohráli rychle první polovinu. Teď půjdeme na druhou polovinu a tam budeme mít tank. Musíme ho bránit, protože se nám ho budou snažit zničit s bazukama. Tak, zase tam všichni. Mám 2 minuty 52, super. Jak se akorát přehodím, nebo nepřehodím, to je mě lepší. To jde z kopce. Jo. Dobrý. Takže opět 2 headky se slide killem. Už jsme dostali 10% bonusů, takže super. Takže tady slide kill nedáme, ale můžu to zkusit s pistolkou. Brokovnice je hrozně dobrá. Jsem ji vyhrál, teda dostal zadarmo. A chci si asi koupit na permanent. Tak jdeme, pojďte. Oh. Ale jdu první, děkuju. Takže neaktivujte to, ne, prosím ne. Ach jo. To je jako říkat aktivujte to. Děkuju. Si mi to nepřičetlo. Slide kill. A pojďte sem někdo. Tak to jsem posral, Pojď. Jo, super, to miluju tohle. Op. A pojď. Headku. No, tak to jako... To headka nebyla sice, ale jako... Ale jako furt, já jsem hrozný. Co to bylo? Jdeme. Tak nejdeme. Tak jdeme tudy teda. Si to pletu furt. Kde je ten tank? On má furt HP, takže v pohodě. Neřeším. Mi to stýlujou. Ale furt mám nejvíc kill, takže nevím co řešit. 15 kill. Teda ne kill, ale budu. Pojď. 200. Dalších. Jo. Super. Dáme nějaký achievement. Jo, dáme achievement. Tak už ho nedáme teda. Tak checkpoint. Super, tak teď jsou všichni chcípli, tak by se měli
oživit na checkpointu, jenže on nikdo nechcípnul, takže smůla. Ten tank je až tam pozadu někde, to je hrozný. Healnout vlastně nikdo nepotřebuje, ne vole, je špatné. Kdo ten potřebuje? Ne. Tak nic. Můj baráček, to je pěkné, že? Ale to je hustý. Tak už jde prostřel, to je. Já jdu jak já, takže mi to tam tlačí. Op. Pojď. Pojď. Tak počkat, tak to zkusíme s rozběhem. Jo, úplně. Úplně easy. A tak to už nebylo easy. Byl fail. Keep co? Regroup, aha. A jdem. Dějte mi sráči. Bink. Kde jsou všichni? Odkud to bylo? Já si musím dát prostě ty slide killy, oni to nechápou, že za to dostáváme procent za to. Ty vole, ne prostě, nechaj mi to. Ach bože. Co je? Če? Oh yes. Takže nic. Jo. Tak a dost. Beru pistolku. To by bylo pěkně, takový záběr. Jsem ustřelil hlavičku. Tudy se chodí vole vidíti. Takhle. Tak se to dělá. Šup, další. Ne. Pažbou. I ten stín je pěkné. Už to někdo není? Není to někdo? Není tak nic. A healnout potřebujou. A já ti dojdu. Já vím, si říkáte, ty jsi ale úžasný medic, když je nejdeš healnout. No jo jsem, máte pravdu. Tak pojďte. To jsem to udělal. Ten má hodně málo. Sakra. Když vždycky takhle nehodí. 320 bodů potřebujeme, aby jsme to aspoň srovnali. Já chci být první. Tak pojďte. Jdem. Pokud střílí. Ne, potom tom ne. Na mapě by mohlo být nějaký červený tlačítko. To není ono. Co tam je? Něco je? Slenderman. Ne, tak co to je? Nic tam není. Tak rychle. No, vážně to je brutální. Slide kill! Slide. Já chci slide kill. Jo, tak. No, tak nebudu mít slide kill, bože no. To se nesmí stát. Tak kolik mám? Jo, dobré, vyvedení. Teď to přijde odsud, ne? Jo, 100%. Ne, odkud? Odsud 100%. 30, dobré. Mi to za jeden? Ne, za jeden, dobré. Nech mi ho, já to slide killuju. Ne, idiot. Jdeme. No tak nikdo. Ještě chvilku. Jo. Hej, pěkné. Ale on se odpojil někdo. To nevadí. Ne, tu ten se... Co to bylo? Kudy teď? Matou ty vole. Já nevím. Já vím, že je pod palbou to vozidlo. 35. Dáme 100, nedáme. Dobrá, nám chybí 60. 5. Pojď. 36, dobré, možná, že to dáme. Tak co teda?
Já chci vidět víc. Tak, šup. Tak, šup. Tak, šup. Tak, znova. Tak, šup. Ach, tak. Tak už nic teda. Ale už přijíždí helikoptéra. Nebo ne? Jo, nebo ne? Jo, tady. Snad se zase zabiju, abych je mohl healnout. Že budu první. Snad jo, jdeme. Oh. No tak. Mega fail. Já se zabiju těsně před koncem. Je to normální? Tak to není normálně. Jak jo. Aspoň vidíte, jak já jsem šikovnej. Zabiju se těsně před koncem. Takže teď mi to samozřejmě sebere ty hvězdičky. Ach jo. Chudák. Keď jsem chudák, já jsem chudák. No tak nic, tak to je z dnešního dílu všechno. Jestli se videjko líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit. Já se s vámi loučím. Naschle v dalším díle. Tady máš ochutnávku z dnešního dílu.